Půlnoc! 2020. První den roku 2021 začíná teda v naprostém chaosu. Teďka už je po třetí hodině, my jsme před chvilkou vstávali, protože jsme tak nějak jako jeli non-stop přes noc, přes Silvestra. Byli jsme na návštěvě u Zuzky s Petrem, kde jsme hráli Warcrafta, Small World of Warcraft, takže deskovku. Cpali se chlebíčkama a připravovali se na to, že nám začne Hall 30. Já si od toho slibuju hlavně to, že se mi trošku zlepší zažívání. Poslední dobou, poslední dva měsíce, jsem měla 3 žlučníkové záchvaty a ten poslední byl fakt jako takový nepříjemný. Je mi jasný, že za to může lifestyle a prostě všechno, co žerem, pijem a podobně, a doufám, že prostě dokážu potom odhalit, co mi to spouští. Tím, že se vlastně teďka těch 30 dnů vyčistíme ve své podstatě, tak potom budu moct jednodušejc identifikovat, jaký potraviny mi spouštějí ty stavy. Že vlastně je pravda, že poslední dobou se mi i častějš od toho října, řekněme, jsem častějš měla pálení žáhy, že mi to nastartovalo v té době se a už to neustalo. Nevím, jestli se mi tam něco změnilo, pohlo, nějaký hormony to spustily, netuším. Ale měla jsem mnohem častěji pálení žáhy, což na to jsem úplně netrpěla předtím. Bude to pro mě docela těžký, protože ta whole 30 dieta, nebo to není ani úplně dieta, ten restart, to očištění, je tam strašně moc masa, mnohem víc masa, než jsem zvyklá normálně jíst. V podstatě ho musíte jíst skoro pořád, protože nic jiného vám úplně tak nezbývá, jestli se nechcete spát jenom potom zeleninou. Nemůže to být cokoliv už předpřipraveného, už zpracovaného. Musí to je všechno skoro, že si začínáte od píky, takže to bude hodně vaření. Žádný sladkosti samozřejmě, žádný alkohol, žádný v podstatě skoro přílohy běžný, kromě zeleniny samozřejmě a brambor, ty jsou tam teda povolený. Nevím, co se bude jíst, budeme to muset vymýšlet, budeme to vymýšlet za pochodu poměrně. Třeba jako běžně hlad nemývám, ale je to asi tím, že se hodně tak zazobávám, že si něco vždycky dám, když vidím jabko, tak si dám jabko. No prostě něco takového, že si dávám věci průběžně a tady to se má omezit na 3 velký jídla denně, aby vás zasytili. Takže to si myslím, že bude můj velký strach. Co je, jaký skoprdelko? Oficiální rozloučení s rýží na měsíc. Mango sticky rice. Krátká, velice krátká novoroční procházka, protože jsme vyrazili asi ve 20:30 a v 9 hodin musíme být doma, takže... No, a ne, trošičku se projdeme tady po okolí, podíváme se, jestli náhodou není otevřený Penny, což asi nebude, ale chtěli jsme kyselý okurky k čočce, tak snad třeba se ženeme. Tak Penny na státní svátek je kupudí uzavřený, takže okurky k čočce dneska nebudou. Dneska začínáme po 30 dnů, kde se bude jíst v podstatě maso. A zelenina. Jako tady na tom záběru. Dobře, ok, tak jenom maso, vejce, zelenina, ovoce v co nejpůvodnější podobě. Takže tohle je naše snídaně první, tohle je pro dva, protože my jíme většinou z jednoho talíře, a to aspoň se o to snažíme. Sůl na dochucení a prostě jenom zelenina, polníček, rajčátka. To není tím, ale že to je právě hezčí, že je to také naplněný. V tomhle pidi bytě je to teda teďka slušný Tetris, jo? Tady toho je cesta, jak se dá dostávat k oblasti, která se vymalovává. Tady je to všechno vyskládaný. Jeden z pířky, tady na té půlce postala, naštěstí mám to tatami, který je skládací. Díky bohu za něj, protože jinak by to nešlo. Druhý vždycky spí na gauči, takže... Výborný, už aby se to srovnalo po tomhle víkendu, máme teda ještě naštěstí volno. Ten pocit, když objednáváte na košíku, nakupujete v podstatě jenom zeleninu, ovoce a maso. A pak vám přijde nákup a v tom je tahle taška, která se evidentně zatouhala, protože já jsem se neobjednávala žádný croissant, tak se tam možná dostal z nějaký poslední objednávky, jsem to nevěděla z košíku. Pak jdu dál. Já jsem ale neobjednávala 2 bílý housky. A to už jsem si jistá, že jsem v životě v košíku nedávala dovnitř. Jdeme dál. Rozhodně jsem neobjednávala více dny rohlík. Děkuju, to se zrovna hodí. Jo. Ano, jeden rohlík a jeden sírový rohlík tam. Někdo dožije sám, lásko, ale jako... Asi bude smutný ten člověk. Narazila jsem na strašně zajímavou věc v receptech v téhle kuchařce, která je evidentně psaná pro Ameriku, protože
Ještě nikdy jsem neviděla 4 šálky studené vody, který jsem si říká sakra, na co jako může být voda v tom koláči jako potřeba tolik. No a ono to je evidentně pro uvaření těch brambor. Takže tam se do receptu uvádí i přesné množství vody, které máte použít na uvaření bramboru. Taková krasavice, kadeřávková kapusta. A kromě té nádherné kapusty, tam byla ještě tady ta petržel, ta okurka teda ne, tenhle pórek, kapustička, řepa, takový tý neúplně běžný tvarový variaci. Brambory jsem tvoje vytažený ze země. Bulva celeru, já mám ještě jednu tady, takže nevím, co s tím budu dělat, to bude hromada celeru. Tady cibule, klasická, žlutá, super. A čučte na tu mrkev jako. To si nechám nakonec. A tohle je, vypadá to jako pomerančová vysušená kůra, to jsem pojela dovnitř. Aha, tak už vím, tohle je evidentně směs koření na svařák, protože to voní jak svařák, je tam badian, je tam hřebíček, asi nějaká i skořice a pomeranč. A oni to prostě, když jsem to otevřela, tak jim do toho praštil už svařák. Což je blbý, to teďka pít nemůžeme, ale tak měsíc to podle mě vydrží. Shepherd's pie se nikdy nedá fotogenicky nandat. Každopádně chuťově je to fakt dobrý, takže jste jíst. Dneska zkusím připravit korejskou nakládanou řetkev, kterou zkouším poprvé a navíc si budu se trošku alternovat a udělat ji v té whole 30 variantě, což znamená, že nebudu moc použít rybí omáčku, ale to nevadí, mám místo toho sardinky, což je v podstatě taková alternativa, řekněme. To v podstatě jenom sardinka naložená v olivovém oleji a se solí. A co se týče řetkve, tohle je ta klasická dlouhá bílá, jak se prodá v obchodech, vypadá jak hodně velká dlouhá mrkev třeba. Tady to je nakrájený na malinký kostičky, tak centimetr až maximálně 2 cm. Bylo to nasolený himalajskou solí, kterou jsem dneska poprvé konečně otevřela a koukala jsem, že je používaná ve spoustě receptů v tom Whole 30. Prosovala jsem to asi. Kolik to bylo? 10 gramama soli. Nechala jsem z toho vykapat vodu, šťávu z té řetkve. Vedle mestiče jsem mám připravený 2 lžíce korejský chili prášku. Korejskýho chili prášku, chili powder. Je to docela pikantní, tak jako jestli to nemáte rádi pikantní, neuberte. Je to přibližně 2 lžíce polívkový. Teďka použiju 2 česneky, které do toho prolisuju. Nastrouhám do toho asi takovýhle množství zázvoru, řekněme 2 cm. A dám do toho jedno malinký jablíčko. Všechno takhle dohromady promixujem a dám do toho třeba, já nevím, třeba 2 takovéhle menší sardinky, aby to všechno dalo dohromady takovou pasto tekutinu. Zatím mám teda postruhaný zázvor, zůstaly z toho jenom takovýhle ty vlásky, které jako vymačkám vždycky z té šťávy, teď už jsem to udělala, tak už to nic neteče a vyhazuju to, tady ty vlásky tam nechci. Ta šťáva, nebo ta voda, co vytekla z řetkví, tak ta bude použitá právě taky do té marinády, takže nevyhazovat. Tohle jsem tady, že si smíchám řetkvičku s jarní cibulkou, kterou právě taky použiju do toho mixu na kadaný řetkve. Tady už je skoro nachystaný mix na to. Dala jsem nakonec 3 sardinky nebo ančovičky. A v podstatě, pokud to buď nemáte, nebo to nechcete tam dávat, pokud vám všechno nechutní, když já teda miluju, jsem se naučila jíst z nějakého důvodu a úplně teďka zbožňu, tak můžete použít klasickou rybí omáčku. To je taky smradlala. A nebo sůl, teoreticky taky, ale nebude to úplně vončo. Rybí omáčky, tak třeba 3 lžíce cca. Přiluju tam vodu, nebo respektive tu šťávu z řetkví. A takhle to vypadá. Teďka použiju ponorný mixer. Normálně bych to asi dělala v nějakém robotovi, ale nechci teďka tady vůbec vyskládávat za žádných okolností vůbec. Takže prostě otestujeme tyčový mixer na to. Což o to mixer zvládnul, rozmixovat celou tu směsku. Ale není toho úplně moc a navíc je to taky víc hustý, než bych potřebovala. Takže tady mám ještě vodu s rozředěnou toho himalajskou solí. Trošičku tam naleju. Protože ta řetkev potom musí jít ponořená v tom nálevu, takže ještě jednou to promíchám pěkně. Tak, hotov son, čas na ochutnání. Použiju tady tyčku, co jsem používala na sundávání zázvoru. O! Pikantní zázvorový. Dobrý. A teďka na konci je tam dodatek k té ančovičky. Každopádně řetkev, jarní cibulku a tenhle ten nálev spolu promíchám. A pak to napěchuju do sklenice od tohle konkrétně od medu. Je pořádně umytá, pláchnutá, ovařená tak. A dám to prostě dovnitř a pokusím se to celé zakrýt tím nálevem, aby to prostě bylo celé ponořené. Už teďka to vypadá božsky.
jako nějaký brambory možná spíš než řetkev, ale to nevadí. Hezky jsem to celý obalila, jinak byly tam asi dvě menší jarní cibulky, jo, se neřekla podle mě poměry, ale to asi úplně na tom nesejde. Jinak snažte se používat čistý náčiní a když něco olíznete, tak to rovnou umyjte nebo použijte nebo říci, protože potřebujete, aby tam nedostaly se bakterie, aby nekvasily společně s tím, to by se vám zkazilo. Tak, hezky se mi to vešlo do půl litrový sklenice od medu. Teď je důležité to pěkně upěchovat. A následně to teda zavřu a nechám to 1 až 3 dny při pokojové teplotě kvasit. Budu tam dělat bublinky si a doufám, že se to neskazí. A pak se to přesouvá do lodice. Tadá. A teď děj se vůle boží. Tenhle vlog bude asi poměrně otravný, protože tam bude samý jídlo. Ale snídaně opět na jednom talíři a vzhledem tomu, že za chvilku bude oběd, tak jsme to vzali jenom tak jako na rychlovku. Míchaný vajíčka, asi 5 kousků tam bylo, jarní cibulka a výborný takový fialový černý olivy. A dneska k obědu bude recept inspirovaný mou oblíbenou youtuberkou Taylor Taitai. Jsou to brambory, kdybyste nepoznali. Je to trošičku upravený, je tam přidaný rejský protlak oproti tomu, co měla ona, ale jsou to teda rozmáčklý uvařený brambory. Ty teďka dám zapíc, aby byly crispy a bude to příloha ke kuřeti, když si kapeče. Pade se jíst, už máme strašný hlad. No já jsem si říkala, kde seš? Čau. Čau, princezna. V Praze sněží. U podivu. My jsme byli na pochůzkách svednout nějaký věci na objednaný. Teda Luxor mě trošku naštval, protože tam neprošla platba, takže jsem do Palády a šla napůl zbytečně, ale furt tak mám hru, cvičící hra. Ringfit hra. No, Ringfit hra. Ringfit hra, Ringfit uvarač, ne? Já myslela, že to je celá hra. No, a Ringfit, ale tak to jsou nějaké, jak se jmenují ty hry, nějaké, jak ne? To nevím. Tady jsou všichni zahalený, jak tady sněží, všichni mají roušky, nikoho pořádně člověk nevidí. Tak je to docela inkognito hustý. Uj. No. A taky jsme byli nakupovat. Je to těžký jít do krámu, nebo si tam nic koupit pořádně. A mám tady takovou krásnou stěnu. Teď uteč. Takhle krásný tady posprojoval jeden pán majitel obchodu tady toho. Vždycky na každý období přemalovává, tak teďka je vánoční tématika. Vypadáš trošku jak bezděk, bych se tě bála. Odkud tě venku. A tohle je náš Whole 30 nákup za 1000. Ale tak jako na obhajobu byla tam ryba, maso, ne úplně nejlevnější, jenom jedno bylo v akci, ostatní bylo tak jako normálně, za normální ceny. Prémiový vajíčka jsme kupovali. Jako vypadá to hezky, barevně. Obávám se, že nám to vydrží 3 dny s naší spotřebou momentální a hladem. Těším se na tohle, ale na to ruská, ale vlastně jako přesmí dávka. Není to sice úplně, je to taková jako šedá zóna, ale není to rozhodně zakázaný a neevokujeme to žádnou sladkost. V podstatě to bude nějaký jako kašička po obědě nebo po večeři. A ještě tady, to jsme tam našli, zajímavý, tady chceme zkoušet lilkovou pomazánku, která tomu ku podivu odpovídá. A dokonce i pesto, který tomu odpovídá. Sice nemůžeme těstoviny, ale to vymyslíme s něčím. Já si dovedu představit, že třeba na smažených cuketách by to mohlo být dobrý. A aby to vypadalo na ultra healthy lifestyle, tak teda k tomu cvičící hra Ring Fit Adventure, náhodou se to jmenuje skoro Ring Fit, ale to nevadí. Takže Ring Fit, tak tomu bude hra. Dneska už to teda spouštět nebudeme, já myslím, že dneska toho máme dost, ale zítra bychom to mohli vyzkoušet. V podstatě ještě vlastně nemáme ani zapojený velký switch, zatím hraju všechno jenom handheldově. Tak na dnešní večeři se jo hodně těším. Je to pstruh na gíčku dělaný, který mi teda furt ještě trošku smrdí, ale jako chuťově to potom není poznat. Rajčátka, okurčička a tohle je mix pečených brambor a petržele. Dneska jako příloha brokolicí polívky budou kaštany. Uje, až později jsem si uvědomila, že bych si je nemohla nechat, abych si je zkusila vypěstovat. Budu muset udělat ještě jednu objednávku. A jdu teda do klouby. A 200 stupňů, to třeba 15 minut a všechno tak jako nařízli, aby mi úplně nepraskly a nezadělali troubu. A je z toho teda mnohem víc odpadu než finálního výsledku, ale ten výsledek je dobrý. Musí teda vybírat jenom dobrý. Jsem tam našla nějaký zkažený, že jo, nějaký, který nešli vyndat, nějaký, který byl přes chvíli starý. Cože? Co jsi chtěl? Public humiliation. Humiliation, chceš jít ven? Ne, chci. Máš vykečku? Čau, bych, man. Ty máš vykečku? Ne, musím zavídnout. Dnesky poprosím.
mě prostě. Vidíš, prdelka už tam jde. To je ano. Taky samozřejmě nejzvědavější, co je uvnitř. Tady mám dárek pro svoji sestru k 33. narozeninám už bude mít? Ne, blbost. Kolik mě? 34, 35? No jí možná budou 43, ty jo. No, takže takovou hezkou hru sejmi jednorožce od Alvy. Či ona má ráda zebry a jednorožce. 142 karat 21 žetonů a česká pravidla. No se na to zvědavá. Nevím, jestli teda se tím úplně potěším, ale musím ještě něco praktického. Ještě něco praktického najdu. Ale tady to je tak jako předdárek. Teď by se neměla asi můj přítel koukat. Proč mě zase... ne, tak to není, jak to snadíš koukat. Ne. Jako... Juki, zabije nás? Jo, já už vím co. A to jsi koupila ty sobě? Jo. Protože už ty... začala jsem mít strach. Láska, řekni tím svým lidem, co na tebe koukají. Ano. Kolik her už si koupila za poslední dobu a kolik jsi hrála z toho? My jsme se domluvili jednu za 3 měsíce a začal nový rok. No jo, no, okay. To je první velká za 3 měsíce. Jednou velkou za 3 měsíce a jednu malou. Tak, jednu velkou deskou a jednu karetní můžu. Mm-hmm. Za 3 měsíce. Takže tohle je this war of mine. To je už s tím, protože já jsem se začala bát. Ne, ale teď mi musíš být. Na stream. Do vlogu. Do vlogu. Že si to zahraje. Tak vidíme za rok, až ten vlog vyjde, jsme to zahráli. Ne, já jsem se začala bát, protože to všude začali vyprodávat. Už měli jenom rozšíření, kdy neměli tu základní hru. Tak jsem ji musela rychle koupit. No, mně se taky ta hra líbí. Tak. Mně se taky strašně líbí. Takže máme další hru. Nemáme kam dát, ale máme další hru. To nevá, to se nikdy nejde místo. Já si taky myslím. Já jsem ale nadšená. Jo, já taky. A je to navíc na motivy hry, což je ještě lepší, že mám jako sbírku deskovek, co jsou na motivy her. Jo, vlastně tam ještě byly tady ty kostky jako bonus. Tomu, že jsem objednala nad nějakou částku. Party kostky, no, to musí se toho zbavovat evidentně, protože žádný party teďka nejsou. Místo špagety dneska budou cuketový špagety. Jak se tomu říká? Špagety? Špagety cuketový. Uh-huh. Když nemůžeme ty těstoviny, tak aspoň takhle. A budu k tomu dělat mletý maso s mrkví. Houbama tady by se spotřebovaly, cibule, to je základ, ještě tam česnek loupu a budeme mít tu rajčatovou omáčku z Alnatury. Já myslím, že výsledek moc dobrý, je taky jemňoučký, ale příště teda bude muset dělat co cuketa, to je jedna porce, strašně se to zredukuje a je toho malinko na to, že to má být v podstatě jako špageta. To výborný, dokoukáme poslední díl Queen's Gambitu. Je fajn, že to není tak dlouhá ta série. A fakt dobrý, fakt se to povedlo. Nebo jsme strašně hladoví. To myslíš, že to je na hraní? To je velká hračka pro ukisku, no. No. Až na to, že to je na prach. A dnešní pracovní oběd až skoro teda večeře. Jsou to teda zase 2 porce. Jako vždycky. Ano, to je náš pravidelný čas. Pod tím je bramorová kaše s kokosovým mlíkem. Ok, není to nic extra, ale tohle je výborný. A tohle je ještě lepší. Lososek. Dělala jsem si radost papírnictví. Přišlo mi to teda jako balí, protože dneska se nemůže člověk ani do papírnictví zajít. Každopádně jsem si pořídila tady to je to největší, to důležitý. Pořídila jsem si sadu na kaligrafii pro začátečníky. Já se s tím budu zkoušet naučit a třeba mě to trošku víc motivuje zase se začít učit hiragano, protože jsem to samozřejmě dropla po té situaci, co nastala v březnu. Potom jsem pořídila tady ty 2 pera s tenoučkým jakoby hrotem, ale zároveň se rozšiřujou, nebo respektive čím víc zatlačíte, tím širší linku z toho máte. A ještě tady ty 2 samostatné Pigma braše. Stejný princip. To se prostě nezaostří na ten tenký hrot. Každopádně to ukážu tady na té krabici. Takhle ten ňoušky to je. A takhle to může být širší. A
samozřejmě, když už si budu do těch notisů něco psát, tak si to chci i vyzdobit, takže jsem koupila tady ty vaše pásky, tady se mi líbí strašně moc, tady ty blejskavý tenoučky, tady se srdíčkama, když uznávám, že teda ta kvalita tisku není tak hustá, jak jsem si představovala, nebo jak to bylo na tom obrázku, je to taková už spíš asijská kvalita, stejně tohle z toho, ale to nevadí, tohle z toho je zase hezký, tady ty tenoučky jsou fakt pěkňoučky. V neposlední řadě jsem se rozhodla pro letos trošku jiný přístup, protože vždycky jsem dělala diáře. Minulý rok, který byl fakt jako příšerný, jsem ho skončila v podstatě na začátku vyplňovat, jak jsem ztratila úplně celkově motivaci. Takže letos jsem se rozhodla žádný diář, ale pořídím tuhle tu poměrně velkou věc, ale předpokládám, že to bude mít na stole. Je to týdenní plánovač. Je to trhací, takže jako má to asi 34, 36 stran, teďka nevím, musela se podívat, 36, ano, 36 otrhávatelných stran, kdy vlastně máte prostor na poznámky, nějaký asi malůvky a cokoliv, nějaký další poznámky, třeba věci to nezapomenout, nějaký to-do listy, top priorities a podobně, to-do street, to je asi jako, jak se odměním za co, nevím, jestli jako sladkost má, když teďka nemůžu, ale tak uvidíme a potom nějaký jako menší plánování na pracovní dny, když teda já pracuji o soboty, to je trošku nevychytený, ale to nevadí. Já se to tady označím prostě různě. A jsem zvědavá, jestli to dokážu nějakým smysluplným způsobem využít, aspoň na voškrtáčky, protože já miluji prostě voškrtávání a voškrtávání mám radši na klasickém papíře než elektronicky, takže tak. Takže tohle je místo klasického diáře, můj nádherný z 2020 je takřka nevyužitý, já jsem za to naštvaná sama na sebe samozřejmě, ale nic s tím už neudělám. Další vychytávky do domácnosti. Herníkou tak bude za chvilku strašně cool. A tohle natáčení. Třeba to Lego konečně začnu natáčet pořádně. Tohle je momentální forma desertů. Dneska to je naše hruška. Taková ta žlutá, víc vodnatá, s jinou úplně chutí než klasická hruška. A tohle to je, teda mamka tomu vždycky říká kaki chorma, v obchodech je to myslím, že jako kaki. Nebo taky to měl letonský, do čeho tam kopeš na to. A je to strašně dobrý, tady to strašně miluju. A tady to si dám, když je to někdy v akci. Páťo chutná víc jas z tohohle. On za tyhle ty věci v podstatě nikdy nejdu do té doby, než jsem začal chodit. A co vy? Vyhýbáte se tomu v obchodech, nebo si to taky kupujete? A jíte churmu se slupkou, anebo si loupete. Já jsem viděla lidi, co si loupou a říkám si, že jsou úplně blázni. Ale tak jsou různý lidi, že jo. A mě teda víc chutná teda kaky. Kyslačí. I to je dobrý. No já říkám, že mě víc chutná. Ty jsi vždycky říkal, že hrušku. No a když je dobrá, jsem říkal. A tady ta není dobrá? Tady to je to je taková jabko hruška, taková divná. To je vždycky jako jabko hruška. Kaky je takový jen. Tady tomu se nevyhýbej, tady to je právě sladký. To je jako hodně zralý. To není zkažený. Tak je to kaky taky není úplně dozrálý. Jest, tak je zralý, ale ale to bude dozrálý. Tady máš tu zralou část, ty. Tu hnědou, jo. To je zralý. Je to oxidovaný. Jak to asi oxidovalo, když to bylo vevnitř ovoce? Aha. Máme asi docela hadovou kočičku. Snažíme se tady nastavit Hue světla nový. Musela jsem kvůli tomu teda koupit Hue Bridge. A aktualizovat šup. Přátelé, už to maká, už to funguje. Malý moment. Zapínám. Teď. Yukisa, přestaň tam líst pořád, já se z toho posadu. Můžu tady nastavovat různý barvičky. Posouvat, mít třeba i každý, každá jinou. Jinou barvou může mít, třeba může být do zelené, může to udělat ve formě toho Animal Crossingu. Že tady to bude třeba modrá teda, když je to tady ta, tak. No to na tom foťáku tolik není vidět. Ale akorát je cool. Nadšená jsem nadšená. Je to můžete mít jako stejný, že jo? Dva v jednom, obě se... Hrací doupě, jo, hrací doupě. Obě stejný. Dá se tam nastavovat intenzita, může to být samozřejmě bílý. To děláš ty, lásko, že jo? Tak jo, tady ukazuju jenom, jak to zvyšuju, snižuju a on mi to tam přenastavuje. No a ještě by to tady chtělo uklidit trošku. To je cool. Ty, ona se tam lezla celá držka. Ten náš rout zjistil naši tajnou schovku pro dobrůdky. Yukisano.
tady zabiju. Tohle je oficiálně první hra na Nintendo Switch, kterou mám nepůjčenou vlastní, fyzikální. Ok, i kočka na tebe kouká, na Magura. Bude se cvičit. A se jsem Honzovi neměla ukazovat Don't Starve. To jsme možná od toho stvrdne. Tady má dnešek. Teď ti to dá lásku, víš, vůbec nesekáš. A tady se chystá něco jako zase oběd večeře, protože s těma časama furt je problém. A dneska budou kuřecí špízy s hromadou zeleniny. Tady jsou dokonce zeleninový, protože se neměla tolik kuřecí prsou. A s jídlem se tady neplejtvá, takže zbytek cuket prostě musíme. Tady normálně nejsou žádný zbytky. Všechno spotřebovám, protože máme furt málo jídla. Třeba furt jíst, hrozný. Aha, jde se papát, jsme strašně hladoví, ještě se z toho kouří. Tady to bude jako dip a tady ta mustard hořčice, kterou jsme sehnali v Icelandu. Bez cukru, se na něco bez cukru je absolutně skoro nemožný. Skoro říkáme, no. A na pozadí Animal Crossing poprvé na velké TV. Jsem teďka zrovna vybrala flag pro novýho souseda. Koně. Mudokon. Takový to večerní společný sledování filmu. Si dočetl. Jo. Taky si myslím. Upřímně jsem ani nečekala, že tohle z tu sběratelskou edici se ženou. Ta je nádherná. Boha jeho. To se nečekala. Ono to bylo na objednávku s tím, že se doptá, jestli to dorazí. Dokonce jsem jim psala kvůli tomu mail a říkali, nejdřív to objednejte a pak my to zkusíme u dodavatele. Ale dobrý, putovalo to ze Slovenska a je to tu a má to úplně nádherný opal. A ten obsah, to budu muset rozbalit, to je fakt krásný. A budeme pěstovat rýži. Jdeme, navštívil šikmou věž. Má tady mravence v zimě. Dovezený ho asi s nějakou bedínkou. Jdem se kouknout do krabičky konečně po týdnu, co jí mám doma. Sundala jsem ten obal. Pravidla, doufám, že budou strašně kratiloučky. 2-4 hráči, sakra, to nám nevíde úplně, co máme doma, nás je víc. 8 plus 20 minut, přesně takhle krátkou, rychlou hru potřebujem. Přemýšlím, proč je to ze dvou stran. Jokaj. Čeština. Tak to úplně zatím moc nerozumím, možná to jsou dva typy těch pravidel. Oni démoni. To vypadá úplně stejně. Ale hrajete tam za lišky, kitsune, což je hlavní důvod, proč jsem to podrzovala. Pak tam máte kapáčky. Roku, rokuby. Vůbec neznám, co to je za dlouhokrké. Jo, jasně ty dlouho. Jo, to je slovenština, dlouhokrké ženy, děti rieky. Hej, líšky, už tomu rozumím. Tohle to je ve slovenštině, z druhé strany to je v češtině, ale udělali tam chybu, že jo, tady nechali českou vlajku. To je docela vtipný. Kdybych byla Slovák, tak se možná naštvu. Každopádně, tak to jsou krátký pravidla, to bychom mohli pochopit hodně rychle. Průběh hry, to je prak. Texeso, trošku. Má strašně hezkou krabičku. Ale co se týče těch kartiček, tak tam jsou ty monstra, nebo ty démoni spíš, abych to nazývala správně. Vždycky po, tady těch jenom 3, ostatní jsou po 4. A těch kitsune je zase mnohem víc, mi přijde. Jo. A tady to už jsou nějaký jinéčí karty, to jsou asi nějaký nápovědy, nebo co jsem to tam tak jako zběžně četla. Jsem zvědavá, jak se to bude hrát upřímně, protože je to taková jako karetní hra. Dost jednoduchá. Stálo to 210 korun, takže to je opravdu jako velmi jednoduše dostupný. A jsem zvědavá, jak se to bude hrát, jestli to bude dobrý, rychlý, zábavný. Ale momentálně jsem zmatená, je to jenom směť kartiček s různýma démonama a obrazcema a kombinací démonů. Z druhé strany je to vždycky aháčky, to jsou úplně nějaký, to jsou nějaký cestičky. Bože, to budou se teďka přijít. Podívám se na to, vycvaknu to a o víkendu se to zahrajeme ve strupkách. Vzdávám to. Chtěla jsem být proaktivní a přestože jsem teda úplně unavená a čeká mě ještě pěkná řádka faktur,
a nepočítám ty dva maily, na který bych určitě měla už odepsat a celý to vyřešit, ale chtěla jsem prostě na dnešek vlastně už, na pátek večer, ještě natočit hororový pátek. Offline, takže Man of Medan, jsem si řekla, jo, to tam nainstaluju, prostě dám další letspojovou část, to bude v pohodě, to prostě se zmůžu. Přichystala jsem se, nastavila jsem tady všechno, pustím to a teď říkám, jasně, mám to na jiném PlayStationu, než jsem to předtím točila, takže to jenom přehodím si ten save. No, tak stahuju, teda respektive nestahuju, snažím se dostat na store, abych si stáhla save a načítá se to, 5 minut, nic. Takže prostě nemám save a považuji to za znamení, že bych se na to měla dneska vybodnout, protože všechno prostě mi přijde, že jde proti tomu. Musela jsem měnit ovladače, musela jsem to tady přepojovat, zapojovat, všechno mě zdržuje a měla bych pracovat. Tak si říkám, že ten Man of Medan asi pojme trošku jinak. Dneska máme na starosti rodinný oběd, který bude muset udělat ve stylu whole turkey, takže to bude docela zajímavý. Tady z toho něco vykuchtit. Tohle představuje paprikovou omáčku, která se bude dělat. Konečně poprvé to vyzkouším. Tady si připravím batát. Tady se mi potí cuketa. Tady naproti se rozmrazuje strašné množství aljaský tresky. Takže to bude k tomu jako bílkovina. Jo, ještě jsem zapomněla, že k tomu budeme mít ještě brokolici spařenou. Nejhorší tady každopádně je, že doma nemáme žádný lákadla. Jo? Tady to se tady prostě povaluje na lince, takovéhle věci, který by si člověk jako jen tak přišel a dal si to. Takový věci naštěstí doma nemáme, takže nás to tolik neláká, ale tady je to všude. Všichni žerou dotíky, protože se má narozeniny a je to těžký. A takhle to vypadá po 40 minutách, k tomu ještě byly teda dva pečníci česnečky. Takhle to vypadá už před mixováním. Stáme se hrát novou hru. Nakonec na příslušné karty černého trhu polož... Hned první kolo. A už se to tady rozjíždí, už jsou tady hádky rodinný. Zkoušíme novou hru jménem Yokai. Těch je pět. A v podstatě to je strašná rychlovka a poprvé se nám to podařilo i vyhrát. Zkoušíme druhou hru. Namícháváme teďka karty nápověd. Tohle je naše hrací plocha. Kde jsou tady rodinný Yokai, které musíme dát dohromady k sobě, aby se uklidnili. Druhá hra byla trošku komplikovanější. Jestli jsme se vyhráli, ale pojďme to otočit. Ty to nemusíme použít, my jsme řekli už, jak jsme usmíření. Tak pojďme. Zelená, modrá. Tady musí jít zelená. Modrá. Zelená. Dobrý, zelená. Tak to je v pořádku, to vychází. Modrá. Tady mě navazují modrý, to bylo těsně, tady to jsem chvilku přemýšlela, jak to udělat. Fialová. Celá řada. Ty, my jsme to zase dali. Jupí, usmířeno. Přijeli jsme na víkend do Strupčic, protože ségra měla narozeniny, tak jsme to tady tak jako miniaturně oslavili. Každopádně dneska se udělalo naprosto úžasný počasí. Sluníčko, tyjo, úplně krásný spodní zimní letní, co to říkám, zimní sluníčko, zimní, ale prostě jakože hodně svítí. A všude kolem decentní množství sněhu a my se jdeme projít na Strupčickou rozhlednu a mamka nese domácí vejce, nám jsme teďka koukám na ní. Ještě pokaděný. Čau, krasavče. Ahoj, kalife. Tamhle hnědá malá lama. Tamhle bílá lama. Hle, on popošel. On jde s náma. Jde s náma na rozhlednu. Jak žvejka. Tak pojď. Já jsem tady asi už dlouho nebyla, protože informační tabule ve Strupčicích o nějaký cestě, cyklostezce, to jsem tady teda předtím rozhodně neviděla. Tady jsou Strupčice. Jsme na velká obec, co? Jsi překvapenek? Jo. Strašná, to trvá ti 5 minut, než jdeš do Napola. Nejdu, to my jsme na kraji jenom. Tam je balon. Jaký balon, já jsem slepá. Malý pohled na šachtu, která je teda ještě aktivní. Nová socha, údajně máma říká Vrána, nevím. Moc mi to Vrána nepřipomíná. Věrozvěst, Kvidovořská cesta. Tohle je asi nějaký umění. Jo, už tomu rozumím, už mi to připomíná Vránu takhle. Jo, chápu. To je hrozný provoz na té rozhledně. Kolik lidí, jo? Jsem myslela, že tam bude nic klid, že jsou tam nějaké fotky a nic.
A dneska k večeři tlací medvědolonky, úplně jednoduše jenom na gíčku se solí a pepřem udělám. A k tomu budou vařený bramborky s petrželkou. Na to, že mojí práce v tom bylo cca tak 10 minut, abych nepřeháněla, tak to je práce celkem dobře. Honza pořídil stůl, aby měl kde sedět u počítače. Juki se teda líbí, ale mně se nelíbí. Mně se nelíbí, protože jsem chtěla původně černý, který by jsem víc ladil s tím počítačem, teď je to jak pes na oko, nebyj mě. A ještě mělo takový krásný jako horní poličky a bylo tam možný tam dát nějaký věci schovat a být mít tam kytičky a takhle. Takový krásný, byl i levnější, ale prostě ne, Honza ne, Honza na poslední chvíli, bez toho, aniž by mi to řekl, zrušil objednávku a pořídil si tohle tu srečku.